Čo, já jsem si dole všímal, ty vole. Už jsi za mnou, jo? Kurva. Ty to mi napálil. Já. Jak to prostě musel narvat, ty. Ale skoro jsem to dobrstil. Už tam je ten vývan, teď ještě ten rotate, vole, musí přijít. Kdo? To nejlepší. Ne, za co, ty vole? No jo, Kubo, vole, ty jsi dal tap, tě pomůže. Ta hláška, nejlepší zůstanou. Ano. Dok už opět odpočívá. Jo. Loadu. Tak se můžeme posedat. Dobře, že jsi pro tu zatáčku. Teď. Plný raid. Ty krávo. Ty ho začkal. Ty daj se. Pardon. Co se stalo, jsem propadl texturou. Co se mi taky stalo, jel jsem 800 km hodině. Nedrubem píši ty vole. Že se seknu volant. To chápete, že já jsem se dozvěděl, propadl jsem se texturu, ale jsem 1000 km za hodinu. Ale jako už čekáme ještě na doka lidi, čekáme na doka, stůjte. Čekáme na duka. Ty krávo! Nestíhám přikládat uhlí, vole. No, tak kurva, a řekni, že bude stičné, ty vole. Bro, tam brouká na pastvu, ty vole. Už po druhý. Já jde, ty vole, ty krávo. Jdo tam jede, brzdíte, brzdíte. Havok si zima. Ty krávo. Říkám, brzdíme, vole. Píču, vole. Je, je, je. Ty kohu. Ty krávo. Lidi, co se tam stalo? Co tam děláš? Co tady děláš, ty debile? Nemůžeš jít do levýho, protože tady se může a kurva, a poslal ses. Jsem viděl ten blinker, vole, už se bez hrtí jebe, vole. Já se návěsu, tak to neloading, vole. LOL. Tak, jsi koko. LOL. Já ho skvěl jenom vlajčičku. Tak to takhle to bylo pořád. Víte, neví co teď? Víte, neví co? Krápě, jo. On neví, jak se o tam teď má dostat. Asi nemáš peníze. Když zase kává, jdi z Kroloxu. Dává z Krolox, boha. A vysávám. Dobrou. Ty krávo! Čuráci! Tam se někdo může posrat. Tak to tancoval? Já nemám scrollok, lidi.